Dobré odpoledne. Já se dlouhodobě věnuji prevenci a vzdělávání, takže bych vám rád představil projekt Safer Internet Centrum, tak jak jsme ho viděli v roce 2021. A i když koronavirus částečně ustoupil a pak zase nabral na síle, tak naše centrum to významně ovlivnilo, nicméně spoustu těch aktivit jsme přesunuli do online prostoru. Já bych na úvod jenom představil, co je vlastně Safer Internet Centrum, co děláme, a na závěr bych vám ukázal, jaké jsou trendy v rizikovém chování dětí na internetu v České republice v období pandemie, protože v médiích proběhly nějaké zprávy, které říkaly, že děti jsou závislé, že tráví desítky hodin času na internetu a že tam je spousta poruchování a podobně. Tak bych vám to chtěl uvést na pravou míru, nicméně v té první půlce vám ukážu, co je Safer Internet Centrum Česká republika. Evropská unie prostřednictvím Evropské komise spolufinancuje v každé zemi Evropské centrum bezpečného internetu. Ty centra jsou nejenom v zemích Evropské unie, ale jsou i v zemích, jako je Velká Británie, která už Evropskou unii opustila, ale také například na Islandu, Norsku a případně v Rusku. To české Safer Internet Centrum vzniklo před 3 lety, není tak velké a zavedené jako v těch ostatních zemích. Některé ty evropská Safer Internet Centra jsou zřízena opravdu desítky let a mnohdy spadají pod vládu dané země. A u nás je taková výjimka, že ji provozuje právě sdružení CZNIC. Co se týká toho českého Safer Internet Centra, tak my jsme tu koordinaci národních aktivit online bezpečnosti dětí v České republice převzali od roku 2019, takže se teprve rozkoukáváme, co dělají ostatní organizace, a tím naším hlavním cílem je spojovat ty subjekty, které se věnují bezpečnosti dětí na internetu, aby si navzájem nekonkurovali, aby jsme to, co vzniklo v České republice, ukázali i ostatním zemím. A zároveň to, co je dobré z těch ostatních zemí, jsme ukázali i těm organizacím v České republice. Těch aktivit, které v rámci Safer Internet Centra děláme, tak je opravdu hodně. Ta naše agenda je opravdu rozsáhlá. A proto nám s ní pomáhá i náš prozatím jediný projektový partner, což je Linka bezpečí. V rámci toho projektu na té Lince bezpečí pomáháme spolufinancovat ten provoz, který je dost náročný. Nicméně to pořád znamená, že na Linku bezpečí se stále nedovolá zhruba 20% dětí. Těch dotazů, které přichází na Linku bezpečí v průběhu dne, je několik set, je to někde mezi 500 až zhruba 800 hovorů, případně nějakých jiných kontaktů. Zároveň také provozujeme linku Hot Hotline, kterou vám představím a která se věnuje nahlašování a vyhodnocování závadného obsahu na internetu, zejména dětské pornografie. A v rámci Safer Internet Centra také vytváříme celou řadu osvětových materiálů pro děti, odbornou veřejnost, případně rodiče. Já budu moc rád, pokud vás dneska něco zaujme a pokud jste rodič nebo pracujete s dětmi, tak to potom můžete využít i pro potřebu prevence. Asi tou nejznámější věcí, kterou dneska nebudu už moc zmiňovat, tak je internetový seriál Marty is Dead, který proběhl v minulém roce a který byl mimořádně úspěšný, dostal spoustu ocenění od Českého lva a je vůbec prvním českým seriálem, který dostal mezinárodní cenu Emmy. A to je asi náš nejvýraznější počin, který ovšem spadá do loňského roku. Z těch dalších věcí, které děláme, tak navštěvujeme školy, ale s ohledem na tu situaci jsme jich navštívili letos relativně málo, nicméně spousta těch přednášek se přesunula do nějakého online prostoru. Těch nabídek, aby jsme se prezentovali někde na školách, je opravdu velké množství. My nejsme v současné době schopni všechny školy odbavit, protože těch poptávek ze strany školy je opravdu desítky, možná i stovky. A spíš se zamýšlíme nad tím, že se zaměříme na vzdělávání učitelů, aby jsme naučili učitele, jak vzdělávat děti v oblasti bezpečnosti na internetu. Z těch dalších aktivit, které máme v Safer Internet Centrum, tak je koordinace Dne bezpečnějšího internetu, který připadá na 2. únorové úterý v roce,
a potom pořádáme celou řadu odborných panelů, kde se snažíme zapojit do těch aktivit nejenom teda organizace, ale i nějaké instituce jako ministerstva, případně vládu. No a tím hlavním cílem, jak už jsem zmínil, tak je nějaká podpora těch organizací, které se věnují prevenci a vzdělávání na území České republiky. Mimochodem, nedávno proběhla taková analýza ve spolupráci s DigiKoalicí, která zjistila, že prevenci a vzdělávání v oblasti bezpečného chování na internetu se v České republice věnuje akreditovaně přes 250 organizací, což je docela velké množství. Dalších několik set organizací přes 800 tu akreditaci nemá. Teď vám postupně představím ty jednotlivé aktivity, tak jak jsem je viděl v letošním roce. Zmiňoval jsem linku Stop Online, která se věnuje nahlašování, vyhodnocování závadného obsahu na internetu. Kolegyně Kateřina Vokrohlíková každý den kouká na spoustu nevhodného obsahu, který byste asi zřejmě každý den vidět nechtěli. A těch incidentů, které nám chodí do té linky, je několik tisíc ročně. V roce 2021 to bylo kolem 2600 nějakých případů. Většina těch případů je nějaká dětská pornografie, která je zachycena buď rodiči nebo nějakým útočníkem. A až na třetím místě jsou potom nějaké materiály, které vytvořila sama oběť, tedy děti. Mluvil jsem o těch návštěvách škol. I když se nám nedaří v současné době fyzicky ty školy navštěvovat, tak se snažíme aspoň online. A do této chvíle jsme jich navštívili 210. A klasicky takým nejobsazovanějším měsícem je listopad, ve kterém nás konkrétně v tomto roce čeká zhruba 40 návštěv škol nebo jiných kurzů. V rámci projektu se dost často objevujeme na různých festivalech, ale takovou tím core festivalem, na který jezdíme pravidelně, tak je Zlínský filmový festival, což je největší a nejstarší festival pro děti na světě. A my v rámci doprovodného programu tam pořádáme celou řadu různých seminářů, projekcí, případně nějakých panelů. V letošním roce jsme tam udělali několik akcí, zejména diskuzních. Pozvali jsme si tam zajímavé lidi, ať už to byl David Duk, který je asi největší český influencer na TikToku, který nám představil, jak funguje TikTok, kdo ho navštěvuje, co tam děti dělají a podobně. Tak jsme tam třeba měli i zakladatele největšího českého e-sportového týmu eSuba a ukázal nám například, jak funguje e-sport, jak dbát na to, aby děti, pokud hrají, aby měli nějakou duševní hygienu a podobně. A klasicky na Zlínském filmovém festivalu představujeme nějaké nové věci, které jsme vytvořili. Loni to byla premiéra Marty is Dead, letos jsme nic nového neměli. Nicméně příští rok už nás čeká pokračování seriálu Marty is Dead s názvem Anna is Missing a premiéra právě bude na Zlínském filmovém festivalu. Safer Internet Day v 2. únorové úterý. V letošním roce proběhl asi nejúspěšněji. Zapojilo se do něj přes 130 organizací, včetně různých ministerstev, policie České republiky a dalších a dokonce i spousta univerzit, škol a podobně. A dostalo se to významně i do zpravodajství. Česká policie například na jejich Facebooku udělala 24-hodinový takový jako stream, kde ukazovala vlastně projekty napříč celou Českou republikou a informace o tom šla do všech škol. A byli jsme milé překvapeni, kolik škol a organizací se do toho zapojilo a budeme rádi, pokud příští rok se třeba vaše organizace nebo vy jako jednotlivec do toho dne přidáte a můžete třeba inspirovat ostatní k tomu dělat internet lepším místem pro život. V letošním roce z těch věcí, které jsme dělali, tak jsme vytvořili takovou mini kampaň na hate speech, protože to je věc, se kterou se potýkáme poslední dobou na internetu relativně často. A k tomu jsme si půjčili z internetové televize MOL TV Mikýře, možná ho znáte. Mikýř je momentálně docela v uvozovkách vyhypovaný, abych mluvil tou řečí mladých lidí. A my jsme si ho půjčili na 5 spotů, ve kterých
v takové mikýřově etiketě komentování ukazujeme situace, do kterých se lidé mohou dostat. Nejčastějším typem hate speech je vlastně útok na nějaké náboženství, rasu, případně nějaké zdravotní handicapy, takže jsme se i ostře v těch kampaních k těmto tématům vyjádřili. Z největší akcí letošního roku byla distribuce vzdělávacích nástěnek bezpečného internetu do všech základních škol v České republice, kterých je 4200. My jsme oslovili celou řadu jiných partnerů, kteří se věnují prevenci a vzdělávání. Zase k té distribuci té nástěnky bezpečného internetu nechtějí připojit. A tuto výzvu vyslyšelo 9 organizací, včetně Linky bezpečí, Dětského krizového centra, Jednoho světa na školách a podobně. Takže k tomu balíčku, který šel na všechny základní školy, tyto organizace připojily i nějaké své vzdělávací materiály. Ta nástěnka bezpečného internetu shrnuje nějaké základní rady, jak se chovat v kyberprostoru. Jsou to rady hlavně pro děti základních škol. A na té nástěnce, kromě toho, jak se mají děti v těch situacích chovat, tak tam mají odkazy, kam se mají obrátit. Je tam celá řada různých zajímavých projektů. Co se týká té distribuce, tak dneska proběhla druhá poslední vlna a z těch 4200 základních škol už ty nástěnky máme na 3800 školách, takže věřím tomu, že během následujícího týdne už všechny školy ty nástěnky budou mít. Tato informace, že někde něco zasíláme do škol, se velice rychle rozkřikla a docela milé překvapení pro nás bylo to, že se na nás obrátily i střední školy a velká část knihoven. V současné době evidujeme dalších 200 žádostí o rozeslání té nástěnky do jiných institucí, kde jsou právě ty základní školy a do toho nepočítám ještě dětské domovy, kterých je také několik set. Takže v té druhé vlně, která možná bude ještě do konce roku, tu nástěnku rozešleme i do těch ostatních institucí. Z těch věcí, na kterých jsme spolupracovali, tak tady bych zmínil seriál České televize, který se jmenuje Alenka v říši gifů, který je určen dětem na prvním stupni, po případě páťákům ještě, a který ukazuje takovou hravou formou, jak se mají děti chovat na internetu. K tomu seriálu vyšla i docela zajímavá knížka a podle České televize to byl nejsledovanější dětský vzdělávací pořad na ČTDčko, který probíhal, když byl ten tvrdý lockdown. V současné době se připravuje pokračování Alenky v říši gifů a uvidíme, jestli se stihne během příštího roku, ale určitě chceme na tom seriálu nějakým způsobem dál spolupracovat. Tou poslední věcí, která je relativně čerstvá, tak je výzkum rizikového chování dětí v dětských domovech, který jsme realizovali společně s Univerzitou Palackého v Olomouci. My jsme totiž chtěli zjistit, jak jsou na tom děti v dětských domovech. Zatímco to klasické dětské prostředí ve školách, na středních školách, na gymnáziích máme relativně dobře zmapované, tak vlastně o dětech, které jsou v dětských domovech, nevíme vůbec nic. Nevíme, jaké mají připojení, jestli mají Wi-Fi síť, jestli jim to Wi-Fi připojení, případně nějaké stránky někdo omezuje a podobně. To byla ta první část, která nás zajímala, jak jsou na tom technicky. A druhá část, jak jsou na tom s nějakými rizikovými jevy. To znamená, jestli mají třeba vyšší míru nějaké kyberšikany, jak jsou na tom se seznamováním a s dalšími věcmi. A ten výzkum máme v nějakých hrubých datech, ale už teď můžeme říct docela zásadní věci. Děti z dětských domovek jsou na tom 3x hůře než běžné děti na různých školách. Ta míra kyberšikany, vůbec to, jaké mají problémy s tím okolním světem, je výrazná. Tam je opravdu velký výrazný skok v oblastech kyberšikany, sextingu, vydírání, kontaktu různými predátory a podobně. Zatímco v těch technických parametrech, tam jsme byli docela mile překvapeni, že 99,7% dětských domovů má připojení k internetu formou i nějaké Wi-Fi sítě a zjistili jsme třeba, že přes polovinu dětských domovů ten pohyb dětí na síti není nějak regulován.
Takže v jedných dětských domovech je ta Wi-Fi síť vypínána ve 22 hodin, v některých domovech ta Wi-Fi síť běží 24 hodin denně. Ten výzkum budeme nejspíš prezentovat až na začátku příštího roku a budu rád, když se na něj podíváte, určitě k tomu vydáme více informací. Ta druhá půlka té mé prezentace tak je to, jak se změnil dětský svět v období pandemie COVID-19. Jak už jsem říkal na začátku, je tady celá řada různých mýtů o tom, že se nám děti zbláznily, že jsou závislé, potřebují pomoc a podobně. Ne všechno z toho je pravda, některé ty data nemají nějaký reálný základ, některá data jsou ověřená, například to, že linky krizové pomoci, jako linka bezpečí, případně dětské krizové centrum, eviduje zhruba o 2/3 více nějakých problémů s domácím násilím. Je to dáno tím, že rodiny byly doma pohromadě a ty vztahy tam nějakým způsobem eskalovaly. Ale vzhledem k tomu, že ta pandemie ještě není u konce, tak je možné, že spousta těch věcí se projeví až s nějakým odstupem. Když se podíváme na tu první věc, na ten strávený čas, tak v některých médiích jsme se dozvěděli, že díky tomu, že děti tráví čas tou výukou, tak logicky se sečetly dvě čísla a ten čas musel narůst. Ono to není úplně pravda. Děti tráví na internetu čas docela nebo s nějakým nárůstem pravidelně už od roku 2012, kde to roste a v současné době není výjimkou, kdy tráví denně 8 hodin času denně a více. Nicméně není tam žádný výrazný skok, že by trávili děti o 4 hodiny více, pokud mají výuku, vůbec to není tak. Také se zjistilo, že poměr PC versus mobilní zařízení při používání internetu je v poměru 30:70 a u dospělých lidí je to přesně naopak. Děti dost často využívají mobilní zařízení než ty pevné počítače. Pokud jde o ten strávený čas, tak to nevybočuje z nějakých trendů nárůstu z posledních let a naopak slýchávám od dětí, že ve chvíli, kdy museli trávit ten čas tou výukou, tak už potom neměli moc náladu večer si sednout k těm hrám, protože oni hráli ty hry během té výuky. Není tam žádný výrazný nárůst, nicméně můžeme to měřit i na základě hospitalizace dětí, které tráví čas na internetu a mají s tím nějakým problém, takzvaným netolismem. A ten podíl dětí je zhruba do procenta a to číslo je tady už asi 5 let, takže nemůžeme evidovat nějaký velký nárůst. Co se týká aktivit dětí, co dělají děti na internetu, tak jasně museli používat nějaké služby, které jim zprostředkovávaly výuku. Zvýšil se podíl nějakých streamovacích služeb, zejména kvůli výuce. Nejenom kvůli výuce, spousta dětí zároveň vedle výuky měla spuštěné služby typu Twitch, takže sledovali nějaké youtubery, streamery, jak hrají hry, takže se u toho i zároveň bavili. Také je tam nějaký nárůst využívání komunikačních nástrojů, včetně WhatsAppu, Skypeu a dalších, ale to je prostě spojeno s tou online výukou. Zároveň také zjišťujeme vyšší podíl, kdy děti experimentují s nějakými novými nástroji. Klasicky děti jsou zvědavé, zkouší si do telefonu nainstalovat všemožné aplikace, průměrně jich je zhruba nějakých 20 až 30 měsíčně, vyzkouší si to, pak to zase odinstalují. Já nevím, jak jste na tom vy, já mám jednu aplikaci, dneska moje ID, asi za 1/4 roku. Nicméně ty děti opravdu experimentují s těmi aplikacemi opravdu živě. A tady můžeme zjistit nějaké nové trendy. Možná se zaznamenali aplikaci Clubhouse, která to byla sociální síť na nějaké streamování. A také tam je velký podíl nových předplatných u Netflixu, což nás asi nemusí překvapovat. No a zároveň s tou další aktivitou, která je taková častá, tak bylo seznamování s neznámými lidmi na internetu. Tam zase nedošlo k nějakému výraznému skoku, děti se prostě seznamují přes internet a není tady žádná exploze predátorů, tak jak bychom si mohli myslet. Ty čísla jsou pořád stejná a já se k tomu potom ještě částečně vrátím. Pokud jde o seznamování na internetu, tak tady vidím jeden takový zásadní negativní trend,
A to je ten, že děti se primárně na internetu seznamují prostřednictvím svých intimních fotografií. Není to klasické seznámení, kdy si řekneme ahoj, pojď se potkat, nemáme společný zájem. Je tam opravdu velký podíl případů, které začínají tím, že zejména chlapci se začínají seznamovat tak, že během prvních 20 vět v té komunikaci pošlou fotografii, případně video nějakého intimního charakteru. Pokud je na druhé straně nějaký predátor, nebo se ta fotografie video dostane do nějakého veřejného prostoru, tak potom je to velké riziko, protože podobné fotografie už z internetu nejde jednoduše vymazat. Mluvil jsem o lince Stop Online a tady bych jenom uvedl, že během pandemie jsme zaznamenali pokles případů nahlášené dětské pornografie. Není to tak, že by ta pornografie vymizela, ona se pouze schovala do nějaké soukromé komunikace, takže je těžší nějakým způsobem odhalovat. Co se týká těch veřejně přístupných materiálů, tak jak už jsem zmínil na začátku, tak tam je zajímavost, že velká část té dětské pornografie není vytvořená samotnými dětmi, ale rodiči, případně útočníky. A tady se nám to poprvé změnilo. Zatímco v posledních 10-15 letech jsme mohli říkat to, že největším distributorem a vůbec producentem dětské pornografie jsou sami děti, tak teď jsou to poprvé rodiče nebo útočníci. To je ta první změna, kterou jsme za poslední rok nebo dva vyhodnotili. Jestli to bude dlouhodobý trend, nevíme, nicméně je zajímavé, jak se to velice rychle otočilo. Pokud jde o predátory, možná jste zaznamenali dokument v síti, který tvrdil, že v Česku jsou tisíce predátorů. Já bych to chtěl jenom trošičku upřesnit, není to úplně pravda. To slovo predátor tady bylo v minulosti hodně devalvováno. Za predátora je dneska označovaná babička, která řekne dítěti, že ti to sluší. Klasický predátor, takzvaný kybergroomer, je člověk, který dítě zneužije nejenom online na internetu, ale potom i fyzicky. A podobných lidí v České republice je možná do 10. A klasického predátora, kybergroomera, rozhodně nechytíte na to, že se budete vydávat za 12-letou holku na internetu. Ty lidé mají opravdu sofistikované metody a rozhodně se nepotkají jenom na základě toho, že se někdo bude vydávat za dítě na internetu. Daleko větší podíl tam je lidí, kteří si chtějí zpestřit svůj sexuální život a o tu nahou fotku toho dítěte se zeptají rovnou. Další mýtus je to, že predátor nebo člověk, který zneužívá děti, je pedofil. To je asi nejrozšířenější trend, který vnímáme v posledních letech. Pedofilové, ne že by děti nezneužívali, ale podíl zneužití pedofilem je 0,01%. Daleko větší pravděpodobnost je to, že to dítě zneužije někdo z rodiny, mnohonásobně vyšší. Další takový mýtus o predátorech je ten, že to jsou ty staří pánové v tom baloňáku, ideálně, kteří stojí někde před školou s bonbonama. Možná takhle mě strašili teda rodiče. Ale když se podíváme na to, jak ty predátoři vypadají, tak i přes to zamlžení těch obličejů vidíte, že to jsou relativně mladí lidé. Nejčastějším predátorům, lidem, kteří zneužívají děti na internetu, zejména teda online, tak jsou lidé mezi 17 až 23 lety. To je nejčastější skupina, která zneužívá děti na internetu. Ano, jsou tam ty staří pánové v baloňáku, ale ty dneska tak jednoduše odhalíte, protože oni neumí komunikovat jako děti, nemají zájmy jako děti a ve chvíli, kdy se dítě zeptá, co posloucháš, tak Helenou Vondráčkou, ty se nechci nikoho dotknout. Ty děti mají úplně jiné zájmy. Co se týká těch trendů dalších, které můžeme spojit s pandemií, tak co se týká kyberšikany, tak tam vyskočil jeden takový zajímavý trend a to je narušování školní výuky. Na to si stěžovala většina škol, protože ten lockdown tady přišel velice rychle a ty školy hledaly nějaké vhodné nástroje pro online výuku a ze začátku nebyly úplně dobře zabezpečené. Takže se stalo, že žáci tam přizvali nějaké další lidi, takzvané troly, případně youtubery, začali si tu výuku nahrávat, streamovat a podobně. A tak, jak ten trend rychle vznikl, tak potom zase rychle zanikl.
Co ale můžeme pozorovat jako takový trend, který se netýká jenom té pandemie, tak je to velký nárůst digitální ostrakizace. Ostrakizace znamená vyloučení. Možná si to pamatujeme my, jako když jsme byli malí a měli jsme nejvíc nejlepšího kamaráda. A pak jsme onemocněli, vrátili jsme se do školy a můj nejvíc nejlepší kamarád měl jiného nejvíc nejlepšího kamaráda a nás to mrzelo. Digitální ostrakizace je nebezpečná v tom, že si ji nemusíme úplně uvědomovat, že děti chtějí být součástí nějaké skupiny, třeba WhatsAppové skupiny, kde se řeší úkoly. Mají tam různé party, kamarádství a podobně. A pokud to dítě z té skupiny, z toho třídního kolektivu je vyloučené, tak to může nést docela těžce. Ta ostrakizace je nebezpečná v tom, že ji může vyřešit pouze školní psycholog, rodič a podobně. Není to věc, která je jednoduchá. A už tady za poslední 2 roky máme několik tragických případů. Konkrétně jedna dívka jela na adapťák, kde nezapadla úplně do kolektivu. Ty žáci vyloučili nejenom teda fyzicky, ale potom ji nepřidávali do těch skupin a spáchala sebevraždu. Takže to je věc, která je prudce na vzestupu. My nevíme, co s tím, nevíme, jak to řešit. Proto je dobré se těch dětí ptát, co bylo ve škole, co bylo na internetu. A ve chvíli, kdy se nám to dítě svěří s tím, že je někdo vyloučil z nějaké skupiny, tak je to třeba aktivně řešit. To je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, tak se na ně těším.